Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Vítáme vás u sledování televize FilmPro v posledním květnovém týdnu letošního roku. Přinášíme vám zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. V první reportáži se podíváme do jedné ze základních uměleckých škol. Ty obnovily svoji činnost. Zájmové kroužky od minulého týdne fungují i v Domě dětí a mládeže v Klatovech. Ukážeme vám, jak v Pačejově přečkali koronavirové období. Navštívit můžete i galerii u Bílého jednorožce. Zemědělská hala schořela v Plánici. V Nepomuku proběhly první farmářské trhy po nouzovém stavu. Autokino v Klatovech promítalo film pro záchranné složky. Hromadné koncerty se ještě nemohou konat. A tak si dovolíme přenést vás alespoň prostřednictvím našeho vysílání na koncert klatovské skupiny LOR. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Když to dělám s láskou, tak mě to baví, a když mě to už přestane bavit, tak to nedělám. To prostě a začneš dělat něco jiného. Prostě to je takový ten krásný životní příběh, že člověk začne takhle a skončí takhle, takhle to má být. Vždycky pozitivně myslet. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Skupina Slza už čeká v limuzíně, ale vy ještě předtím můžete vyhrát velký zážitek. Svezení v Audi RS7 od Auta Super. Mimochodem je to famozní, má to 600 koní. Tak mi napište, kam pro vás přijedu jako osobní řidič. Na Instagram Míra Hejda, teď hned. O tomto víkendu se měl původně jet cyklozávod Král Šumavy. Ve filmu z archivu můžete společně s námi zavzpomínat na ten před 10 lety. Přeji vám hodně štěstí a dobrou zábavu potom večer, ať se to hodnotný den. Díky, ahoj! Hlavně nezapomenout upevnit čip na nohu. Čtvrtý největší zvon v České republice, zvon Vondra z Černé věže, začíná odpočítávat poslední vteřiny před startem. Pořadatelé a zaváděcí motorky jsou nachystány. Přesně v 7:30 odstartoval výstřel první skupinu účastníků. Nyní šlápnou do pedálu závodníci, kteří se rozhodli zdolat trasu 105 km. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi FilmPro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.